Kluci, trénuj na bečku, pak nám tam něco předvedeš. Trénuj na bečku, pak nám tam něco předvedeš. Bisa ntar biasa. Taksi. Nechňa by sahni nám. Co bali? Hodně to nevadí. Jo. Jo. Jeňo. Jeňo, ty budeš konat. Už to konečně rozbité. Přes ruku. My se to taky nedělali přes ruku. Já vím. Co je na tém? Chytit si to z ruky do ruky, ne? Zkoušaj ty to s plastovými flaškama. Já to budu doma zkoušet. Já to zkusím s porcelánem. No, daj tam modrou. To určitě nedáš. To není pro tebe. Je. Je to je pro mě. Lásky. Amatéři. Počkej, ty je tak víc jenom léto. To je rozdíl. Ej, jste mě. Zvláštní pro mě. Trochu tak pokrč kolena. Jo, hej, tady jsou. Tady. Děkuji ti. Děkuji. Víš, co zase ty Máro? Já taky prosím. A já? Ty. Nechce někdo cucnout? Ty taky. Ne. Jo? Tak můžu podat. Ne, Jakub. Dobře. A to nebylo první. A Jakub, zkusím. To je hodně podobné jak to minulé. Jdem tam, Ančo? Ne, ani ne. Už tam moc trapas. Tak i tak já to dopiju. Co? Co?